Dobrý den, pane senátore, vítám vás v Čáslavi a položím vám jednu krátkou otázku, jakou pokládám každému prezidentskému kandidátovi, který do Čáslavi zamíří. Tak tedy, proč si myslíte, že Čáslaváci by vás měli volit? Já bych chtěl především všechny Čáslaváky, když už to takhle říkáte, pozdravit. Jsem moc rád tady v Čáslavi. Já nabízím občanům České republiky kandidáta, který je nezávislý, který je nadstranický, který nemá žádné vazby na nějaké finanční skupiny, zájmové skupiny, které se často pohybují v pozadí. Já si myslím, že proto, abychom mohli s českou politikou nějak trochu pohnout dopředu, tak potřebujeme někoho, kdo bude opravdu kopat za občany, kdo nebude mít ty vazby na různé oligarchy, kdo nebude mít vazby ani na politické strany. Myslím si, že takový by měl být prezident. Nadstranický, nezávislý, někdo, kdo je schopen se podívat napravo i nalevo a zvolit vlastně tu střední cestu. Někdo, kdo je schopný být kritický jak té pravé straně, tak té levé straně a věci vyvažovat. Já jsem kandidoval už v minulosti jako občanský kandidát, chci kandidovat znovu jako občanský kandidát, takže myslím si, že ty předpoklady pro to mám a to chci občanům České republiky a také Čáslavákům nabídnout. Děkuji a přeji vše nejlepší.